Krásný den, já vás vítám u nového vlogu a dnešní vlog začínám tady doma, ale bude z Prahy a bude to takových pár dnů, když sama jedu někde pryč. Musím si připravit nějakou tašku a já nevím, jakou si vezmu, jestli tady tuhle. Tahle je z Base a je to moje nejoblíbenější cestovní taška. Není to ta mini, je to ta klasická Base Travel Weekender Bag nebo tak něco. Má spoustu kapes, je fakt úplně super. Bude to těžké, budu to muset pořád tahat. Tak si asi vezmu. Tohle je ten kufr. Ten je taky z Base a taky ho mám strašně moc ráda. Máme občanky a ještě si zajdeme na kávu a potom jdu na focení. Já musím ukázat občanku. Můžu ukázat občanku s údají? Mhm, jistí jsem občanky hlavně. Nádhera. To je hrůze. Já za chviličku vedu Pilates lekci. Teďka je vedu i ve středu odpoledne a strašně mě těší váš zájem a že spoustu lidí chtělo mít i nějaké odpolední hodiny. Já teda většinou až třeba do té čtvrté, páté pracuju, ale snažila jsem se to přizpůsobit tak, abych prostě stihla i nějaké odpoledne. Za mě jako je nejlepší cvičit ráno a máte to hned za sebou. Já se teďka nachystám a půjdu do jogisty, teda předtím ještě půjdu do Co Kafe, vždycky ve středu, právě jakože to je super na tom to, že aspoň v tu středu mám sraz s holkama, většinou kolem 16:15 si ještě jdeme sednout na kafe a popovídáme si, co se událo prostě za celý ten týden. A tohle mi vždycky připomene to, jak jsem vděčná za to, že mám kolem sebe skvělé kamarádky, se kterýma prostě tady tohle můžu dělat, holky potom samozřejmě jdou cvičit na moji lekci a potom ještě jdeme na poke. Tak jsem si říkala, že bych vás dneska vzala sebou ještě i na lekci, protože zítra ráno brzo stávám a jedu do Prahy. Já tady celou dobu říkám o tom, že jedu do Prahy, ještě jsem se nikde nepřesunula. A potom přijdu domů, ještě se dobalím a půjdu možná s manželem na chvilku na procházku a ještě pokecáme, protože mi bude strašně chybět. 4 dny bez něho, to zvládneme. My už jsme tady na lekci. Fakt, mě by zajímalo, jestli jedno zaplet hodinky, kolik třeba spálíme jakoby no, na té lekci. Já jsem měla takhle. No. A mám, totál mám 347. 347 kalorií. No, jakože celkově. A aktivní? A aktivní to bylo něco před 300. Tak já už jsem tady nabalená a vyrážím do Prahy. Za chvilku mi jede vlak, musím jít tramvají na nádraží a uvidíme se ve vlaku. Pardubice, hlavní nádraží, Praha, hlavní nádraží. Tak já už jsem v Praze a jsem teďka objednána na obočí a na řasy, na laminaci. Takže půjdu tady do studia na řasy a na obočí. Se zvědavá, jak to dopadne, protože jsem na laminaci byla jenom jednou v životě. Dobře na oči. Tak já už mám po té laminaci, dorazila jsem teďka na hotel, nejsem namalovaná, takže se mě prosím nelekněte. Vlastně ode dneška od čtvrtku do neděle budu v hotelu Almanac Alcron Prague, je to tady úplně nádherné. Hned jak jsem přišla na recepci, tak se o mě krásně postarali. Teď je mi trošku líto, že tady se mnou není manžel, fakt jako bude mi tady chybět, ale taky se těším na to, že zase můžu strávit nějaký čas sama. Já jsem úplně dlouho nebyla sama někde prostě pryč. Vždycky jsem byla s někým a tady tohle mi fakt chybělo. První vám to tady ukážu, než tady udělám samozřejmě nepořádek, jo? Tady vejdeme a jdeme do takového obýváčku nebo do takové kuchyňky.
která tady vlastně není kuchyň, ale tady kávovar. Tady je skříň, tady se hned vybalím, tady je taková sedačka hezká. Jsem překvapená z toho, že jak jste viděli v minulém vlogu v Londýně, tak jsem měla výhled na zeď a tady mám dokonce nádherný výhled. Poprvé mám na hotelu hezký, ne poprvé, dobře, nebudu vám lhát, jo, už jsem tam měla na hotelu hezký výhled, ale tohle je po dlouhé době fakt pěkný výhled na Prahu. Tady je taková zasedací zóna, tady by seděl můj manžel a tady já, jenže on tady není, takže tady už sedí jenom já si dělám srandu. A já jsem vám chtěla ukázat, nevím, já nevím, jestli vám to mám tady ukazovat na YouTube, jestli vás to zajímá, ale já mám dlouhodobou spolupráci s Victoria's Secret. To je můj sen, jo, to je moje vysněná spolupráce. A tak jsem si říkala, já jsem byla dneska na prodejně na Chodově, počkejte, já si vás otočím. Já jsem byla dneska na prodejně na Chodově a tam jsem si vybrala fakt jakože docela dost krásných věcí, i některé na svatební cestu a takhle, a říkala jsem si, že bych vám to ukázala, i když to jako není žádná spolupráce tady jako na YouTube. Ale já jsem fakt neskutečně vděčná, já jsem dneska byla na té prodejně a jako už jenom to, že jsem si mohla vlastně vybrat, co jsem chtěla, tak pro mě to byl takový ten moment, pinch me moment, štipněte mě prosím. Tady je krásná ložnice. Já musím říct, že pokaždé, co jsem na nějakém hotelu, kde je nějaká větší koupelna, tak jsem za to fakt ráda, protože my doma máme koupelnu. A jo, teďka řeknu jednu věc, máme doma koupelnu. Naše koupelna je 2x2 metry, a to vám přísahám, 2x2 metry. A já se musím slíkat před koupelnou, protože já se tam nemůžu ani hnout. A já se teďka půjdu trošku namalovat, protože vypadám příšerně. Sunám si tu kšiltovku. A potom pofičíme někde na jídlo. Já potřebuji si dát něco dobrého, něco většího na jídlo, protože jsem měla croissant a ráda bych se najedla trošku víc. Tak, já už budu vyrážet a první si zajdu někde na jídlo. Já jsem od vás chtěla, že mě poradíte, kam se mám zajít na jídlo. Já mám takový hlad, že myslím, že tady bylo někde blízko Ugo, tak si možná zajdu koupit rychle něco tam, nebo uvidím, co bude po cestě. Já jsem tak ráda, že vás tady sebou mám. Vy jste fakt jako moji virtuální kamarádi, protože já nevím, co by bez vás dělala, jo? Nevím, co by bez vás dělala, kdyby vás neměla sebou. Tak, jsem zpátky na hotelu, jestli teďka úplně připadám, jak kdybych byla v té Dubaji, tam to vypadalo úplně stejně, bylo to tak stejně rozmístěné, taky tady byla za mnou sedačka a seděla jsem na zemi, ale byla jsem na té diagnostice pleti v Kielsu, dostala jsem nějaké vzorečky. Tady tohle si musíte koupit, je to nějaká esence, snad jak se tomu říká. Je to esence a nádherně to voní, vpracujete si to hezky na tvář a jo, je to úplně super. Dostala jsem tady nějaké vzorečky a protože jsem měla hroznou chuť na něco, tak jsem si ještě koupila chipsy, které si teďka tady dám. Dobré ráno, je 5:30 a já jsem teďka vstala, zvoní mi budík. Já jsem tady nastavila dva budíky na 5:30 a 5:30. Dobré ráno, máme tady další den, já jsem se teďka nachystala, už jsem se oblekla do cvičebního úboru a vyrážím do Next Move na lekci
asi boxingu, já nevím, co to bude, uvidíme, co to bude, jsem na to zvědavá. Nakonec jsem se domluvila s Luckou, takže nepůjdu úplně sama, tak mě to tak trošku uklidnilo, ale i tak jsem malinko nervózní, ale já si myslím, že to bude úplně v pohodě. Tady tento set je z Gymsharku, dlouho jsem na sobě žádný set z Gymsharku neměla. Tady někteří nešli ještě ani spát a já už jdu cvičit. Tam je nějaká akce za mnou a už se těším. Tak jedem. Tak ta lekce byla úplně úžasná, já jsem si ještě dala smoothie. A škoda, že nebydlím v Praze, protože bych tam chodila pořád. A teďka pojedu zpátky na hotel, půjdu na snídani a potom uvidím, co dál. Rychle jsem se osprchovala, jenom takovou rychlou spršku, protože si potom musím umýt ještě vlasy, mám je úplně masné. A půjdu teďka na snídani, protože mám hlad, já už vám to říkám poste, že mám hlad, ale mám různý hlad a už se na ní těším. Já miluji hotelové snídaně. Kdo nemiluje hotelové snídaně, je velký blázen. Takže jsem zvědavá, jaký tam bude výběr. Těším se na to. Dala jsem si tepláky, tady tohle s Kim stričko a vezmu si kartu a jdeme. Jedu teďka s kamarádkou, s Valčou na kafe. Ty zapletla vlasy, protože mám úplně masné a vůbec se mi nechtěli umývat. Takže jsem si udělala pletený cop, slakovala jsem si vlasy nahoru. Tento svetřík je ze Zary. Je takový krop, ale je strašně příjemný materiál. Já jsem dlouho na sobě neměla nic takhle barevného a tento svetřík se mi fakt líbil a podle mě ta barva se teďka nosí, nevím. A mám tady tyhle džíny, ty jsou taky ze Zary, pasek je YSL a kabelku mám ze Zary, tu jsem si koupila teďka nedávno, protože je fakt jako prostorná, fakt prostorná. Vlezlo se mi do ní pití, foťák, stativ, úplně všechno, co potřebuju na dnešní den, takže mám tady tuhle kabelku a já vyrážím, já si dám tady tyhle brýle, sice venku prší, ale proč ne? Já mám tady dvě velké tašky z Victoria's Secret a říkala jsem si, že bychom si mohli udělat takový unboxing, nebo já už jsem ho udělala, ale říkala jsem si, že bych vám ukázala nějaké věcičky, které jsem teda dostala. Ježiši. Dobrý. Jako první tady mám tenhle korzet. Děcka, tenhle korzet sedí jako ušitý na vás, na každého si myslím. Vypadá fakt nádherně. Potom tady mám tady tohle bodíčko. Nádherné, nádherné, vypadá to skvěle pod sakem nebo pod nějakým klidně svetříkem, něčím takovým, nádherné. Tohle pyžámko, jako pardon, ale tohle můžu nosit i jako nějakou hezkou halenečku, jako někde, strašně se mi to líbí. Já úplně miluju pyžama, jo, takže tady mám ještě jedno pyžámko s dlouhýma kalhotama a ještě jedno pyžámko, nebo takový setík na doma, to strašně příjemný materiál, fakt příjemné, tady tohle tričko a k tomu jsou i bílé kraťásky. A protože jedeme na tu svatební cestu, tak jsem si vybrala obal na pás a tady tuhle jmenovku na kufr. Tady mám nějaké spodní prádýlko,
první tady mám tuhle podprsenku, to není žádná push-up ani nic, spíš je to takový minimizer, ono to vám ty prsa, ta podprsenka trošku stlačí. Já vím, že asi každý nechce tady tenhle efekt, aby vám podprsenka ještě ty prsa jakoby stlačila, ale mě je to strašně příjemné v tom, že zaprvé to vypadá strašně hezky, dělá hezkou postavu a zase jako pod nějaký svetřík nebo právě jo, nevím, strašně se mi to líbí a mám k tomu i tady tyhle kalhotky. Zítra už teda začíná náš holčičí víkend, přijdou i ostatní holky zítra, takže už se těším, jsem zvědavá, jak to celé bude, já doufám, že to bude fajn. Jsem zvědavá na ten program, který tady budeme mít. Nikdy jsem na žádné takové akci nebyla, tím, že nejsem z Prahy, tak já ani na žádné takové akce nebo cokoliv, jak třeba pořádá nějaká značka nebo takhle, tak já moc na takové akce nechodím, no, spíš nemám tu možnost, aby šla, protože je to docela daleko a někdy se to nevyplatí třeba přijet jenom na jeden den. Allow yourself to relax into this moment and be aware of the present. Allow your mind to drift away from the worries and vstala a dneska je ten den, kdy začíná holčičí sleepover a já půjdu jako první zkusit fitko tady na hotelu, protože jsem vůbec nevěděla, že tady je, zjistila jsem to až včera večer, ani se nebudu malovat, nic, půjdu prostě takhle. Mám na sobě tady tento nový sportovní set, je z MyProteinu a je strašně příjemný, strašně hezky sedí. A od listopadu budete taky moc využít slevový kód na MyProtein. Já jsem sama MyProtein oslovila, jestli by nechtěli spolupracovat v rámci fashion, pouze fashion, protože vy víte, že já mám doplňky stravy od Czech by Rose, já s nima spolupracuju už 2 roky, je to moje love brand, mám tu značku ráda, přijdou mi ty doplňky fakt hodně, hodně kvalitní a mě úplně všechno bolí, já nemůžu ani pořádně zvednout ruce, fakt jsem netušila, že to bude takhle bolet dneska ráno, protože já cvičím docela často, cvičím pilates, jo, ale tohle je úplně jiný pohyb a přijde mi, že když zařadíte do té rutiny úplně něco jiného, tak to tělo bolí úplně jinak. A dneska teda musím říct, že po dlouhé době, fakt po dlouhé době mi něco bolí. Já už jsem tady ve fitku a takhle to tady vypadá, vás tady provedu. Jsem z toho fakt úplně nadšená, jako kdybych to viděla, tak možná jsem včera ani nemusela chodit do toho nezmluvu, je to tady fakt jako pěkné, je to tady maličké, jsem tady úplně sama. Tady takhle vejdete, ono to ve skutečnosti vypadá fakt jako mnohem lépe ještě než na tom videu. Tady je taková posilovací část na ruce, troj na dřepy a tak dále a tady jsou pásy, tady určitě půjdu. Půjdu na pás a potom asi budu posilovat jenom s jednoručkama a pojedu nějaké lehčí cvičení, možná i se svou vlastní váhou, možná nějaký pilates, posilování, něco takového, co jezdím většinou na lekcích a to mě baví úplně nejvíce teďka a já si myslím, že je fajn, když prostě děláte to, co vás baví, tak jsem tady mohla jít a přemlouvat se, že tady budu posilovat prostě s osou a s váhama, nebo že půjdu jako běhat 8 kilometrů, ale to se mi nechce, tak to prostě dělat nebudu, protože potom by se mi to cvičení akorát celé znechutilo, takže vždycky, když jdu cvičit, vždycky, když jdu něco dělat, tak jdu dělat něco, co mě baví. Většina lidí na ty snídaně chodí
upravená, ale já jdu v teplákách a v tričku. Mně občas přijde trestné někde jít nenamalovaná. Prostě já nevím, když se zvyklí se malovat, když třeba někde jdete, tak když se rozhodnete někde nenamalovat, tak je to prostě takový zvláštní pocit, ale já se teďka nemíním malovat. Chci jít do města a potřebovala jsem si skočit do Zary a pro ponožky, protože mám tady poslední na dnešek a zapomněla jsem si vzít na zítra, takže si tady koupím nějaké ponožky a chtěla jsem se zastavit ještě do takové kavárny nebo na takový brunch do The Spot. Je to nově otevřená kavárna v Praze, tak jsem se tam chtěla podívat, je to vlastně hned kousek od Smíchova, kde půjdu do té Zary, který dělám úplně nějaký Pražák, jako jo, ale já nejsem Pražák. Takže zavřeme okna a vyrazíme, děcka. Hele, já vím, co dělám a jako první se půjdeme podívat do obchoďáku, potom půjdeme na brunch, koupíme si nějaké jídlo, když já si vezmu s sebou něco i tady na pokoj. A potom už se budu muset začít chystat na naše odpoledne. Jako první budeme mít takovou session. Dobré, já už končím, já už budu vážná. Jako první máme, ne. Jako omluvte mě, ale já asi nemám sílu na to si převlíkat tady tohle svoje pyžamo. Já vám přísám, já v něm nebudu dneska spát, jo, samozřejmě. Já mám tady ještě jedno pyžamo, které už jsem se dneska chtěla vyměnit. A toho jsem měla jenom na dvě noci a je to strašně příjemné, to není vůbec pyžamo. To je tričko, které jsem si koupila v Mango s dlouhým rukávem. A takže mě omluvte, já jsem taky jenom člověk a prostě půjdu v pyžamu. Ale mám džíny, to je hlavní. Mám kalhoty, mám džíny, ale jsem jenom člověk a nemám náladu na to se malovat ani se převlíkat s pyžama. Takže se nechám pyžamo, hodím si bundu, dám si kšotovku a jo, nejdu vidět, jako, já se vždycky dělám, že si beru kšotovku, ať nejdu vidět, protože to vlastně nevidím jenom já ostatní lidi, ale oni vidí mě, to je jedno. Já jsem teďka přišla na pokoj a mám tady nachystané nějaké dárečky. Já mám tady dole, takže se omlouvám, jestli budu mít čtyři brady, ale já vás většinou stavím dolů a když jsem se občas koukala na ty videa potom, když jsem to upravovala, tak já mám vždycky šest brad, jo, protože vy jste dole. Nebudu lhát, možná mám trošku jako jo, druhou bradu, ale takhle ještě víc, když vás mám dole. Ale chtěla jsem vám ukázat, já jsem se zastavila v Sephoře a koupila jsem si, já mám opačené čelo, koupila jsem si tady tuhle věcičku, ono by to mělo být na pudr a na zadělání toho pudru, jo? A ještě jsem si koupila, protože mi slečna, která mi dělala to obočí, tak mi doporučila tušku, protože mám trošku vypadané někde chloubky, jako já jsem šílená, jo? Já si stříhám obočí, já si, no, prostě jsem to pokazala celé to obočí a tak by bylo doporučeno si koupit nějakou tušku, tak jsem si koupila tady tuhle tušku od Benefitu. No, I'ma put it down like that. I'm leaving, I ain't coming back. You don't like the way I act anyway. Tohle je outfit na odpoledne. Vezmu si tady tuhle halenku. Ta halenka je z Mešky. K tomu mám tady tyhle džíny, ty jsou ze Zary, YSL pásek a tuhle Jacquemus kabelku a nějaké šperky ještě vezmu a půjdu. Takhle vypadá ten outfit, ta halenka je s takovým výstřihem tady a tak, balerínky, ty jsou z HM-ka a to je všechno. Já jsem se konečně asi po půl roce upravila. Ne, na svatbě jsem byla naposledy upravená, takže před měsícem. Ale po měsíci jsem se upravila a po měsíci se cítím dobře. Já docela zanedbávám to upravování a většinou mám masné vlasy a takhle, takže se cítím fakt dobře teďka. Vyrážíme, jdeme dolů. Jako první nás čeká beauty masterclass s Eliškou, takže jdeme dolů a uvidíme, co tam všechno bude. Change will make it better.
there's no one to blame, you say. Maybe we're not meant to be. There are plenty more fish in the sea anyway. Tak já už jsem se převlekla i na večer. Vezmu si tady tyhle černé satinové šaty, sepla jsem si vlasy takhle dozadu a vezmu si k tomu tyhle podpatky. A takhle to vypadá s tím sáčkem. To sáčko je takové krop a myslím si, že těm šatům to je tak akorát. Je úplně první, jak se viděla to jméno, tak říká Kateřina Pričová, kdo to je. Já jsem zvykla ještě. Dobré ráno, máme tady další den a my teďka půjdeme s holkama cvičit jogu, takže jsem zvědavá, jestli mi to půjde, jestli si budu pamatovat i nějaké jako pozice a takhle. Jsem na to fakt zvědavá a už se strašně těším, zase to bude taková menší změna. Mi přijde, že tyhle 4 dny jsou fakt jako velká změna, pro mě byla jsem na boxingu, teďka půjdu na jogu, je to prostě úplně něco jiného, než na co jsem zvykla. A my jsme dostali takové krásné tričko. Tričko vypadá takhle, je takové krop. A strašně se mi líbí. Budu ho určitě nosit potom i na klasické cvičení, na pilates a takhle. Baterka.